Zdravím lidi, vítám u dnešního videa, dneska tady mám hosty. Takže teďkom zadáváme na to své číslo a challenge je to, že musím říct kudy na sever. Jdeme na to. No. Číslo funguje a jdeme. Dobrý den, mohl bych se zeptat kudy na sever? Ano, kudy na sever. Dobrý, že... Můžu se ještě zeptat, Já jsem Aha. OK, tak jo, teďkom, já mám úkol splněný, teďkom jde teda. Vytaž nějaký číslo 774 a nějaký. Takže je teďkom, bude Tadáš a teďkom volat na to číslo. Ukážu ho, kámo, dělej. No, a prostě musíš říct, že dobrý den, já jsem se posral, nemáte kapesničky, kdyby si pro mě došel. Dobrý den, nemáte kapesníky, protože já jsem se hodně postral a já nemám kapesníky, jestli bych se pro ně mohl dojít. Máte kapesníky, prosím, já bych tě pro ně musel dojít, protože mě teď zahtihla obrovská zácpa. Já vám nerozumím, kdo je to? Já teď v Ostravě. A chci se vás na něco zeptat, mohl bych, prosím? Potřeboval bych... Já dědeček. A potřeboval bych kapesníky. Já vám nerozumím, děkuju. Tak to jste velká. Blokni si! Dělej, blokni si! Prostě nikdo nepřijímá, takže musíme jít znova. Lidi. Prostě a dejte like a odběr, jo?